večer. Dobrý večer. Hned na mě zvýšila hlas, ano. Kateřino, jen tak mimochodem, ty jsi teď v tom období a teď to vypadá tak, jako jaké téma jsme to zvolili. Jsi zvědala, v jakém období jsem? Před premiérové. Já jsem před odletem. Před odletem? No zítra. Zítra jsou čarodějnice, ne? Ale při pohledu na tebe mě to ale vůbec nenapadlo. Vůbec, no tak dobře, tak jo, před odletem, ale jistě se vrátíš, protože tě na Vinohradech, pokud se nemýlím, čeká premiéra a to je období, co si budeme vyprávět. Jako těch premiér má za sebou Kateřina už hodně, ale vždycky je tam. Vždycky má premiér. Že jo? Ano. Tak. Ale aspoň vám řeknu a pozvu vás, tedy srdečně, jestli můžu, do divadla na Vinohradech na nově připravované představení Linda aneb Ahoj krásko. Je to velmi zajímavá současná hra anglické autorky. A já hraju Lindu. A premiéra je kdy? 17. května. Režie pana Juraje, první Juraje Deáka. Tak, to byla pozvánka. A teď už se jenom rychle podívám, tady pravděpodobně zazní něco z nemocničního prostředí. Karel Svoboda, Lásková, já s vám jdu. Kateřina Brožová. S nemocničním prostředím mám aktuální zkušenosti, ale tahle píseň je trošku na jiné téma. A kdybyste náhodou chtěli, zpívejte se mnou.